špatná zpráva a schránka je bez dopisů tmavá. Zajímavý je, že český underground byl v podstatě takovou chlapskou záležitostí, ale výjimkou, která potvrzuje pravidlo, je Jiřina Zemanová. Jiřina byla, a to nejenom díky své tvorbě, mnohejma označovaná za takovou femme fatale, osudovou ženu českého undergroundu. No, dělala jsem spoustu chyb, tak jsem nad sebou přemýšlela, no, zapisovala jsem si to. No. Člověk musí, no, když tohle dělá, tak je nějak posedlej, nemocnej, tak nějak nemocnej jako z té doby, z toho, co vidí. No a chtěl by to změnit, no, tak píše, no. Sebe změnit hlavně, no. Lásko, šeptala rozkoší svázaná skřípotem postele, strnulá po těle. Čas běžel ručičkama svými sycen. Tohle, že od smrti nás dělí. Chráním svá tajemství vypranou bělí. Jiřinka byla osudová bytost, že v období zkoušení paší. Ta oslnila mnoho hudebníků skupiny Plastic People. Byla taková hrozně krásná, zvláštní, taková hejbná. Teď už je asi také 50, jak se říká, ale tenká byla taková, to asi pořád stejná, taková hrozně subtilní, jemná, taková, víš, jaková, že jako já, jako jsem nikdy na holky moc nebyla, byla prostě strašně hezká, jako. No, a měla, a ty tam vytáhla nějaký básničky, no to, já jsem v té době byl úplně takový, prosím tě, zapachtěnej těma slovama, to byly takový krásný věci. Jen to rozlévá v očích po čertu moře z masitých hrází rtů slast v nohách rozevřených. Modře tě vidělo uchopené hoře. Když si člověk uleví, tak mu nezáleží na tom, co si o tom budou myslet druhý lidi. No, malinko to dělá taky pevně, protože se to vztahuje k určitým lidem vždycky. Je to hlavně o člověku samotným. No a pak to někomu adresuje, že jo. Zatím vždycky někdo je, ať je to fantazie, tak je zatím někdo, kdo tě do toho nakop. Samo to nepřijde, no. Tak to bylo, no. Jiřina Zemanová je básnířka rozená, má obrovský cit pro velice stručnou, velice lapidární formu, kdy v pár verších miniatuře dokáže vytvořit drama, což je prostě buď dar, to někdo buď prostě tak drama nebo není, takže kdybychom třeba viděli těch několik tvůrců takových těch provokatérů, kteří jsou nuceni k tomu té tvorbě pod vlivem nějaké negace, něčem prostě vypovědět o něčem, co je dusí, tak to je jedna strana. A druhá strana jsou ti tvůrci, jako dejme tomu Jiřina Zemanová nebo ten Kvído Machulka, kteří prostě tvoří z radosti v podstatě. Láska? Jo. A kolikátá? A vždycky svatá. Mně připadá, že v dnešní době dělat nějaký složitý krásný romány, kde se popisuje, kudy teda tenhle rozhývanec šel nebo kam došel, že to už dneska jako prostě, jak se říká, není čas, no. Takže jsou to takový jako závany větru, výkřiky, takový, nevím, no. Tak jsem to dělala, tak to je. A není třeba o tom mluvit. Buď to je někomu blízký, anebo to není, no, tak to nečte. Myslím, že tyhle ty věci čte málo lidí. Jako. Dost lidí si to žije, zná to, tak co by to ještě četli, ne? Vše padá z rukou, taška je těžká, tlačí mne boty. Na celé roky bez tebe. Rozpaky hlava skloněná, prsa, stehna, jako mapa turistou 100krát složená. Paměti mojí cedníkem propadá se slib
věrnost máš, Panu, v srdci svém. Odpusť mi, prosím, odpusť, že jsem takový, jaký jsem. Ivana Martina Jirouse zná hodně lidí jako otce a zároveň teoretika českého undergroundu. Ne všichni ale ví, že Jirous už dlouhý léta píše poezii. V neštěstí se vždycky hbitě vracím k religiozitě, jak se však trochu zabydlím, už se zas ani nemodlím. Přimluvit by se snad měli svědci v nikách na průčelí se svatým Hugem Slabutí. Odpustit můžeš mi jen ty. Já se jednak ani za básníka nepovažuji. Já spíš tím, že miluji poezii a znám opravdu teda tuny básní, druhých básníků, tak se dá říct, že jsem se naučil to řemeslo. Jo? Když to znáš spoustu, tak pak píšeš jako sám. Rozhodně jeden z těch, nechci říct zrovna vzorů, ale který mě ovlivnili, tak byl Ekon Bundy, který měl, myslím, takový iniciační vliv na nás všechny, protože tam byla ta svoboda, jsme si říkali, že může takový kraviny psát Bondy, tak co bychom se do toho nepustili taky. V patře nade mnou 22 andělů přilepilo se na pilastry. 10 let, 20 v údělu, lidi zde mají hrozné flastry. Sedí v kostele kolem mě, ne věčná lampa. Zemní plyn na jejich tváře vrhá stín. Souhlasím se Stefanem Mallarmé, který pravil, básně se nepíší z pocitu, ale ze slov. Jo? Prostě, aby poezie držela ta básně pohromadě, tak to musí být vybudovaný v podstatě jako architektura, provázaný těma vnitřníma rýmama, tak takový to blekotání volným veršem nezávazný, nebo ne nezávazný, to si můžou dovolit opravdu takový svrchovaný básníci, jako je Bondy, který to nevadí, ale jinak spousta lidí, kteří myslí, že když byli o nějaký pocity na papíře, říkají, já jsem to ale takhle cítil, já jsem říkal, na to tě sere pes, jsi to tak cítil, prostě jde o to, co jsi napsal, ne co jsi cítil, to nikoho nezajímá. Bože, je teprv poledne, nebo pat na svět soumrak už. Je bomba jenom velký nůž, poslední listí vítr rve na dvoře z hlohů, nebo se zazelenají poznovu. Je oheň v srdci prázdnoty, jsi v prázdnotě to, pane, ty? No, navíc jsem se v tom ještě utvrdil ve Vádici, když jsem psal ty labutí písně, protože tam člověk nesměl mít žádný takovýhle písemnosti, takže jsem se to musel učit nazpaměť. A proto je to tak provázaný vnitřníma rýmama, protože mě stačí vzpomenout si na jeden verš a od toho už se odvíjejí ty ostatní. Mrazivý sever horkých je pupek světa v kartouzích, jako tuší labutík do mě ohýbá, pane, ty. Bez oltáře presbytář, od hořáků jde pekla zář. Modlím se vždycky v neštěstí. Kamenným svědcům po tvářích jemný déšť jemně šelestí. Já poezii potřebuji k životu jako vzduch prostě. Co bych k tomu mohl říct víc? Vidím, že píšu o pekle matně, špatně a rozvlekle. Ctižádosti mě svatí chraňte, aspoň si nemyslím, že jsem Dante.